součástí Mléčné dráhy, ale zcela samostatné hvězdné systémy. Každý stejně obrovský jako Mléčná dráha, ale mnohem dále od nás. Hubble rovněž zjistil, že mnohé z největších a nejjasnějších galaxií nejsou vůbec spirální. Místo toho se podobají spíše seskupení hvězd ve tvaru rugbyového míče a Hubble je nazval eliptické galaxie. Celá další generace astronomů pátrala po tom, proč jsou některé galaxie eliptické a jiné naopak spirální. Jedním vodítkem bylo, že spirální galaxie jsou mnohem zploštělejší. Eliptické galaxie mají tvar rugbyového míče, jako tenké disky. To je zřejmé, když se díváme na spirální galaxii nikoli ze strany plochy, ale ze směru okraje. Analýzou světla spirálních galaxií astronomové zjistili, že mají tvar disku, protože se rychle otáčí. Se komplikuje vysvětlení ramen spirály. Protože ramena nejsou pevná, ale jsou tvořena miliardami jednotlivých hvězd, je složité pochopit, proč se tyto hvězdy otáčí kolem galaxie a udržují celkový. Protože ramena spirály existují i nadále, musíme vysvětlit nějaký tento zdánlivě potvrzují teorii hvězdami jako obří vlny.